No jako jo, ale i tak mě to docela vymýšlí. Byl si to třeba na tom telefonu ani nevím, co tam fotím, že jo. Vážení pozůstalí, sešli jsme se zde, abychom dnes uctili památku českých lesů. Truchlíme nad lesy, o kterých víme, že do roku 2025, tedy v příštích 5 letech, zmizí 80% všech smrkových porostů v České republice. V téhle těžké chvíli bych vám nicméně chtěla poskytnout naději. Žádný les není mrtev navždy. I proto má smysl v této chvíli nejenom truchlit, ale také se starat o to, aby nové lesy, které vzniknou na troskách těch současných, již byly pestřejší, odolnější, schopné fungovat i v situaci změněné klimatické změny. Hnutí Duha se proto věnovalo v uplynulých týdnech velmi intenzivně lobbingu za změnu zákona o lesích. Zákon o lesích je totiž ten klíčový dokument, který nám pomůže nastavit pravidla pro nové lesy tak, aby vydrželi lépe, abychom zde nestáli za 50 či 60 let a netruchlili nad lesy opět. Co se podařilo? Před 10 dny byla tato novela projednána poslaneckou sněmovnou a podařily se dva významné posuny. Prvním z nich je změna zákona o myslivosti. A to znamená, že dojde k nastolení rovnováhy mezi stavy lesní zvěře a stavem lesa. V současné době, i kdyby se les chtěl obnovit, tak nemá tu příležitost, protože 60 až 75% semenáčků okouše lesní zvěř. Dalším velmi významným posunem v novele, který před 10 dny projednala poslanecká sněmovna, je omezení odvážení těžebních zbytků z lesa. Tohle je velmi významné, protože když les splundrujete o biomasu, tak půda v lese zůstává holá, nemá v sobě živiny a není možné, aby na ní vyrostl nový odolný les. Jsou však také věci, které se nepodařilo prosadit. A pro ty potřebujeme vaši podporu. Novela zákona o lesích nyní jde do Senátu a do konce října budeme vědět, zda se podařilo prosadit všechna pravidla pro nové odolné lesy. Nepodařilo se například prosadit omezení holosečí. Holoseči, jak víte, jsou mrtvé planiny, na kterých je obnova lesů téměř nemožná. Je tam velmi vysoká teplota, nedá se tam v podstatě přežít z hlediska stromů. Co se také nepodařilo prosadit, jsou pravidla pro pestrou skladbu lesů. Jedná se o to, že smrkové monokultury, to jsou ty naše mrtvé lesy, které vidíme dnes kolem nás, jsou velmi citlivé na změnu klimatu a tím pádem také na gradaci škůdců, jako je třeba kůrovec. Potřebujeme, aby naše budoucí lesy byly pestré, a to nejenom druhově, aby tam rostly nejenom smrky, ale také listnáče, buky, duby, ale také, aby byly věkově rozrůzněné. Ne, aby to vypadalo jako továrna
všech stejných velikostí, jeden smrk vedle druhého, ale potřebujeme lesy, které mají různá patra, různé druhy. Naši výzvu, aby poslanci, poslankyně, senátoři, senátorky podpořili obnovu lesů, dosud podepsalo 63 tisíc lidí. A chtěla bych poprosit i vás všechny, drazí pozůstalí, drazí truchlící, abyste se k této výzvě přidali i vy a v příštím měsíci nás podpořili ve změně pravidel pro lesní hospodaření navždy. Přidejte se proto k výzvě Zachraňme lesy. Děkuji vám. Thank you.
Thank you.